Mně je 11 a je mi to jedno. To stojíme na CZSK scéně, ale díky moc jednu kámo. Jako to je úplně vůbec neřeší, kámo. No nic, Vitrark, no to je Vitrark, oši. 0 kalorií pití, no a tak dále, tak dále. To je trošku vejš. Mixako zareagoval na mojí fotbalovou challenge proti Tarimoši a Mixako je fotbalový youtuber, který točí strašně moc fotbalového kontentu. Takže mě zajímá, co na to řekl, jestli mě sejdila tak, protože už v tom videu se úplně dostal, tady mi to úplně zničil. Můj kámoš Dodo před pár týdnama vydal fotbalovou challenge proti Tarimu a protože já jsem fotbalový youtuber, tak se na tohle video dneska podívám a zareaguju na jejich skilly. Dneska tady mám speciální hosta a tím je... Změna webky. Tady, dneska se tady proti sobě zahrajeme fotbalovou challenge, máme připravený penalty. No jo! Cože? Kámo, cože? Hoši, jestli dáte na tohle video 50 000 lajků, naučím se taky beko. Kámo, proč to tak přestřelil? To je, že beko se učit nebudu. Kolik tam je lajků schválně? 3800. OK, tak docela dost na to kolik. No i když. Kodem, když už je dnešní video o fotbalový challenge, mrkněte na sakoshop.cz, protože tam najdete tyhle extrémně kvalitní fotbalový míče. Ty jsme vyrobili, mají brutální design, jak vidíte, růžovo, modro, bílo, černý. Fakt se mi to hodně líbí, ale hlavně je kvalita, má to krásnou texturu. Už rád bych řekl, že ty míče jsou dobrý, jo. A Sako mi řekl, že mi nějaký dá za free, jako jo, a s tím se to neuskutečnil, takže už zatím mám na neutrální názor. A kvalitou jsme se přiblížili, co nejvíc to jenom jde, originální míčů na Ligy mistrů nebo mistrovství světa. Takže mrkněte na to, že cena je poloviční než origo míče, takže bude to pro vás podle mě dobrý díl a tenhle míč vám vydrží extrémně dlouho. Sakoshop.cz, odkaz dole v popisku. Taky umí beko tady, taky umí beko. Jako každý, kdo stojí vedle mě, umí beko? Tuhle tadyho větu jsem vůbec nepochopil. Asi jo? Rovnou by jsem začal teda penaltama, že ten, kdo prohraje, tak bude dostávat do toho, co vyhrál, 3 střely do zadnice, tak já doufám, že neprohraju. Tohle challenge mě zatím nikdo neporazil, protože tak... Kámo, to od tady ho může docela kousnout, ještě jako nabombí ránu. I od Doda, no, Dodo má taky docela ránu v noze. Kubovi, Krysakovi, MG, ten... Tak, kámo, málem jsem vyhrál, bylo to zaplacený teda. Co? Na Sako Campu jsme dali proti Dodovi, no. Dám odvetu asi někdy s ním vyzvulo. Nikdo tě neporazil? Nikdo mě neporazil. To jsem si měl zjistit, nějakou rešerši udělat. Tak, a pak mě porazil tady, kámo. Nečekat. Takže schválně jsme zprobí, protože už je tady hraje závodně fotbal. Já ho nehraju, já ho hraju rekreačně, ale jsem dobrý, OK? Je dobré, já ho pochválím taky, protože tady se rozpičoval, udělal takový věci, kámo. Každopádně už začneme penaltama, a protože ale tohoto se nedá brát real, OK? Já jsem bolovou nohu. A tady byl teda taky bolavý, jo? Ale prostě nebyl jsem úplně v tom formě, kámo, jako. Bude kopat první ten, dodá víc nožiček. Dobrý, ale ty, no uvidíme. Tak pojď. Já mám začít? Yes. Takže kdo dá víc nožiček, začíná. Yes. Tak jsem zvědavý. Hrát? Hoši, oni mají tady míč, ale ten nevypadá vůbec hezky oproti tomu mýmu. Jako červená barva pěkná, ale ta kvalita, prostě to vidíš na první pohled. Tohle je jiná liga, hoši, tohle je jiná liga. My jsme taky dělali takovýhle levnější míče, ty jsme prodávali loni, ale tohle je prostě něco jiného. Fakt sakoshop.cz, věřte tomu, věřte. Jemu to je jedno, kámo, ten míč. Mi, že tohle je produkt, se kterým si brutálně stojím, takže nakupujte, odkaz v popisku. 2, 3, spojím s vším. Tak, můžu Dobře jít tady, kámo, dobře jede, ale nožičky. Já jsem nečekal, že tak dobré, hoši, to je To bych už asi nedal 20, kámo. Počítá to někdo? Ne. Kámo, Tak to se nečekal, že tak dobré, hoši. kámo, já jsem si nepočítal ty nožičky. Ale já jsem skončil jen kvůli tomu teď, já jsem ten míč podkol vyloženě. A není, že mi spadl míč. Jako, přidal fakt hodně nožiček, OK? Tak jestli dám 100, tak začínám já. Jestli dáš 100, tak Protože 100 si určitě nedal. No ale můžu dát 100. Tak ne, já takový Dodo jede bomby, kámo. Tohle je extrém, tady to bych se taky chtěl naučit, jako Dodo fakt má, kámo, v noze ten fotbal. Asi víme, kdo to si dělá srandu, ne? A stejně se... Jako, že teď jsem nehrál moc fotbal, kámo, přijím, že to moc proze nemám. To má neporazil, ale ty šanči. Můj rekord je... Co? Tak kámo, střílení není zase úplně moc skill, jako... 200, 350 nějak tak. No jako... Je, a když jsi prostě hloupík, jako, který si prostě jde občas jako zakopat a to, tak jako je taky 50-50, kámo, vždycky to kopání, jako na bránu. Dobrý. Aha, pokračuje. A pokračuje. Tak to jsi nedal 100. Ne, to se nedal. Tak začínej. Kolik jsi to počítal? 60 nějak tak. Já jsem to pak ani nepřepočítal. Tak každý budeme kopat 5 penalt, budeme hrát tak, že sbíráme ty challenge body vlastně. A každý gol... Kámo, nevím, kdo vyhraje, upřímně řečeno. Já bych osobně asi typnul, že vyhraje spíš tady. Kámo! On to video viděl určitě, to by jak neřekne.
nejsem si jistý. No jako tady hraje závodně fotbal, to vím, takže by měl být asi jako lepší. Ale to je pravda. To je pravda. Jo. Takže můžeš na to začít. Ale Dodo to jako umí s míčem. Máme tady jehož profesionálního golmana, jeho Instagram vidíte momentálně na obrazce, můžete to dát pouši. Je to golman, odchyt a 11 videí, to možná znáte. Říká neskutečně, takže já si myslím, že to dáme tak pak. Škoďák, snad se nestrapníš jako v mém videu. Teďko jsme natáčeli na hlavní kanál a dostal tam lobíček, dostal tam jesle, kámo, dostal tam dodržky balonem, to bylo ještě nůžky. Kámo, už je Škoďák, každý youtuber si Škoďáka zve do videa, protože to je jediný golman, kterého známe už. Nikdo nikdy nechce být golman, pamatujete si to, ne? Zaříš, že vy co si chodíte kopat, tak určitě znáte. Že Karle, běž do brány, ne, já nechci, a dá se potom jde do brány, nikdo nechce být brány, kámo, všichni chci střílet góly. Dostal hrozný Škoďák. První střela tady byl, střelný rozběh. Kámo, dobrá penalta. Kámo, já nečekal teda. Já jsem překvapený, jak dobře jsem to střelil. Já zkusím. Dobře tady, Simo. Ale kámo, víš co? Rozebíhal se hodně nefotbalbuje. Přijde mi, že se rozebíhá jako takový ty týpci, který hrajou prostě třeba divizi nebo nějakou první A třídu, prostě nějakou pralesní ligu. Ale jsou tam jako takový ty prostě borci, že? Vidíš, že to jako není styl profesionálního fotbalisty, že třeba Dodo má mnohem víc jako fotbalový postoj i techniku, ale tady prostě je takový ten borec. Jo? Prostě to nevím, kámo, já vždycky, když koukám nějaký video třeba kopu, jak si říkám, že kopu jak špíňák. Stejně dá ten gól, stejně dá tu penaltu. Sice u toho nevypadá tolik fotbalově, ale prostě je to gól, kámo. Co to mu už můžeš znáš, na co děláš, to zná. Matěj už ví. Jsou hustý ty hráči, to mě vždycky přišlo zajímavý. Tragická od Doda penalta. Kámo, to nebyla tak tragická. Ale hodně tragická. Tak To pojď, vidí tak asi. pojď. Ukáž, tady, druhá. Ty krása, dřím klidí. Ty kráso, no. Jaký rozeběh. Jako, nečekal jsem to tak dobrý. Já taky ne. Já jsem už nervózní, to je hodně velká nevýhoda. Tak jo, no. Chudák, říkám to kopu, jo. Musíš pokaždý jinak. Jako nech mě. To zkouším taky vždycky. Tahle byla nekompromis. Ta byla solidní, to bylo lepší než to moje. Dobrá. To šlo zatím Ta byla nejlepší. dobrá. To cítíš teď, viď? To je jediné motivovalo. Takže dokonce máme 2-1, naši třetí střelu. Zatím se proměnil všechno. Tak uvidíme, jestli dáš 5-5. To bylo hodně dobrý. Tady dá, kámo, znova dá. Jak to kope? Kámo, jako dobře umístěval. Kráso, on to zametá. Prostě Čumek se rozebíhá, ale úplně divně. Úplně jakoby divně nefotbalově, prostě běží k tomu míči a pak tak kopne jako, ale kope to prostě úplně přesně, jako fakt hezká penalta je reálně. Tak to byla svůj takhle k tyči. Hoši, nervněte tady ho! Teď už jsem se Nehra kámo bál, si. že to letí Skvělý šudu, fakt mimo. šudu. Jak se to začalo kroutit. Podle mě by měli nervnout tady ho ve fotbale. Tak teď to je bůh, už ne. Chyť to, prosím, Matěj, jdi. Ne, nech to. Yes. Dobrá. Kámo, uklízí to hodně nahoru, zatímco tady si myslím, že staví na to, aby to dal jako To, tyče jo, proti že abyste pohybu věděli, golmana ok, se i tak snažil. mě i tady ho oba bolí pravačka. Mě bolí palec, když mám takový Jaj. kámo. Přiznám, kdyby takhle mi řekl, kámo, byla noha, tak bro, řekne, bože, sorry mi editoři, sorry fanoušci, já nemůžu, já mám bolou. Takže, kámo, Že by brečeníčko trošičku. Mě bolí nárt, kámo. Včera jsem měl zápas a šlápl mi borec s patou. takže jsme dneska trošku Ty krávo, na Tara se taková na žlutou kartu, možná na červenou. nervnutý Ale prý jste Dodo vymlouvám každý videu říkal. Tak, už je to tady zase klasicky, že jo. Brečíme, Dodo, brečíme. kámo. Oši, já prostě teďkon, já jsem měl období v životě, kdy jsem 3 roky, 4 roky absolutně nebyl venku, kámo. Já jsem za 4 roky byl třeba venku, že jsem jen tak šel ven kvůli své iniciativě. Tím nemyslím, že jsem šel vyníst podpatky, šel jsem si pro jídlo, když jsem si objednal nebo do obchodu. Tak jsem byl třeba 2krát, protože jsem furt hrál na kompu Fortnite, kámo. No a po téhle pauze jsem začal hrát fotbal, byl jsem se zakopat, kámo. Ty máš ještě kartovku, máš tam všechno, Zlakonej, jo. kámo, protože prostě ty lidi na to nebyli zvyklí, kámo, běhat, chodit rychle a kopat do míče. Já jsem byl úplně troská, já jsem se byl zakopat a pak jsem měsíc nemohl kopat. Protože prostě jsem byl hotový, čísla mě bolely všechno. Tak po měsíci jsem šel znova se zakopat a zase hotovo, měsíc jsem zase nemohl. A trvalo mi třeba rok a půl, jsem se do toho dostal. Takže jsem rád, že už tohle je za mnou, ale furt jakoby občas se mi děje to, no, že prostě, už teďko vím, že pokaždé, když se jdu zakopat, tak se musím pořádně protáhnout, kámo, a rozcvičit. Prostě jsem už starý ang, kámo, a potřebuji se pořádně rozcvičit. Když se nerozcvičím, kámo, tak jsem po hlavě. Víš, ne? To se
úspěch. A... Daj proti mě. Jo! Kámo, Ale to trefil. nekompromisně Trefil jakoby stranu. Jakože Škodák tohle většinou má, když trefí stranu. Takže to musel tady kopnout fakt dobře. Možná to nevypadá z toho videa, ale musel to kopnout jako fakt dobře. A nebo takzvaně na fakturku, že jo, Škodák. Kolik tam padlo? Co? Takže to jsem nečekal. Když už tam letěl, tak říkám, to má. No, To bylo těsný. těsný. No, já musím dát, no.